A co říká na koncert publikum? Prostě je to pěkný až na to počasí. No, líbí se nám moc. Moc jezdíme, protože je rád poslouchám, rád je jako furt na kazetě nebo to v autě, tak je poslouchám, se mi to líbí. Jak Moravanku, tak Vaška s tím, no. Já se vounu. Ať je teplo nebo zima, Evou Vaškem je nám prima. Ahoj, ahoj. Ať je teplo nebo zima, s Evou Vaškem je nám prima. S Evou Vaškem je nám prima. Ahoj. Nálada je perfektní. Super. Počasí je taky paráda. Má nás rádo počasí. Ano. Region Maršal zdraví.